Hej, hej, lidičkové, zdraví vás Tomáš Startaruscast v epizodě 39, za chvilku 40, strička Turfulda. A dneska se budeme opět dívat na školství. Máme tady kompletně anonymní dopis. Tak anonymní, že je doslova podepsaný Anonymous Mail systémem. Takže, hej, OK, asi vám to, lidičkové, funguje. A půjdeme opět do školství a tomu, jak vás školství připravuje na reálný život, protože to je věc, na kterou jsme si stěžovali, ještě když jsme byli na školách. My byli jsme takový ty lidi typu, jo, jasně, kvadratický rovnice, integrály, matice, to určitě budeme používat v reálném životě. Samozřejmě to používalo 1% žáků, co vyšli školy, kteří šli dělat pokročilou fyziku, astrologii a tak podobně. Astronomii, ne astrologii, Turfult, Jesus. Takže tak, čili pojďme na to. Jak říká mail je plně anonymní, takže nemám nejmenší tušení, kde to píše. Takže, dobrý den. V poslední době se mi v hlavě honí dvě myšlenky o mojí a vlastně i naší budoucnosti. První myšlenka se týká politické, už jsme tady zas, situace u nás. Každý normálně smýšlející člověk vidí, že je to celé špatně, ale aktivně s tím nikdo nic nedělá. Vláda a zákonodárci si schvalují střelbu do vlastních nohou jen proto, aby se zalíbili EU, zatímž není nic víc než finanční profit z grantů a dotací. Ano, tomu se říká smrtící spirála dluhu. To je pochopitelné, bez páteřných lidí, co se sami zaprodávají za profit, je u nás spousta, nejen ve vládě, takže proti EU asi nikdy nebudeme jednotní. Ne, když naše reprezentace je z takzvaných výrobků EU, který samozřejmě budou vždy loajální svému pánovi. Nepochopitelné je ale vyhazování veřejných financí nejen směrem na východ, to jsou peníze nás, daňových poplatníků, ano, jak říkám já, neustále opakuju, a daně odvádíme proto, aby nám stát zajistil lepší život. Tady není o to, že se odvádí daně, aby stát zajistil lepší život. To právě o toho by daně být neměly. Daně v ideálním případě, v normálním pravicovém státě, by měly sloužit k obraně státu, k zajištění integrovaného záchranného systému, základního zdravotnictví, funkční infrastruktury a samozřejmě restaurativních věcí, jako je třeba památkářství. Mohl bych samozřejmě zajít do hloubky, ale o tom ten mail není. Jo, protože anarchisti jsou debilové a vždycky budu říkat, že jsou debilové, takže daně jsou teďka ne zločin, ale výpalný, protože zločin je jedna věc, ukradou ti, ani se neděje. Když nezaplatíš daně, tak je to výpalný, protože když nezaplatíš daně, dostaneš do držky. Tak. Všímám si, že úroveň finanční gramotnosti je u nás malá. Povídej mi o tom, těch lidí, co znám, co jsou v insolvenci vlastní blbostí. Ale hospodaření vlády vidí i lidi s nižším vzděláním a nesouhlasí s ním. Já implicitně říkám, že nižší vzdělání není nezbytně špatná věc, dokud člověk zná svoje místo. Dokud člověk bez vzdělání, absolutně basic člověk se základním vzděláním, nešahá na lidi, kteří jsou mu superiorní ve vzdělání a funkčnosti ve společnosti, tak ten člověk umí být důležitý v té společnosti, jo? Nikdy mě neuslyšíte nadávat na člověka, který jezdí s populárským autem, což samozřejmě i svoje školení potřebuje. Přesto volby dopadají, jak dopadají, a lidé bez jakýkoliv náznaku odporu vše přijímají. Sám sebe se musím ptát, kdy se to změní. Kdy se jako národ spojíme, dostaneme rozum a otočíme situaci k lepšímu. No je to na nás. Během pár let je pár důležitých voleb. Jsem vysoce zvědavý na červen příštího roku. Je to ještě vůbec možné při stavu naší společnosti a produktech moderního školství? Líbí se mi, že používáš můj výraz. Druhá myšlenka se týká naší budoucnosti, našich dětí. Nějakou dobu jsem otcem a začínám si uvědomovat důležitost výchovy našich dětí. Extrémně důležitá věc, mimochodem. Homeschool your kids. Dneska už bych fakt jako své dítě do školy neposlal. Věřte mi. Nebojím se ani tak vlastní výchovy, ale co s našimi dětmi provede stát? Teď jsem to říkal. Všichni víme, co v současné době letí ve světě a jak máme nastavení EU školský systém. Současný svět vyznává úplně jiné hodnoty, než jakým nás učili rodiče. Čestní jsou podvedení, pracovití oškubáni a upřímní umlčování až perzekuováni. Bojím se, že pokud vychovám svého syna, jako vychovávali rodiče mě, bude úplně vyčleněný z kolektivu, nezapadne a nebude schopný najít člověka, kterému bude důvěřovat. To je doom posting. Nevěřím tomu, že se tak stane. Nepoužívat tyto poraženecké řešit, takhle prohraješ. Ne, vychovávej ho tak, jak si myslíš, že je to nejlepší. A uvidíš, že najdeš ty samý. Já se tady zastavím v tom mailu.
Už několikrát mi psali lidi, a i v komentářích na regresivkách to vidíte, který jsou úplně vydůmovaný z toho, co se děje. Prostě nevidějí východiska. A já se je snažím držet nad vodou, aby se neutopili, protože já vím, časy jsou extrémně špatný, mizerný. Máme dýku v zadech od absolutně neschopný levicový vlády, která tvrdí, že je pravicová. A je tak radikálně levicová, že používá Brusel ke všemu, co jenom napadne. Ale jsou tady lidi, a není jich sakra málo, věřte tomu, který to vidějí. Média dělají všechno pro to, aby rezistenci vůči vládě minimalizovali měřítkem. Ale skutečnost je, že jich nejsou statisíce, ale miliony lidí, co jsou z tohohle extrémně nespokojení. A musíme využívat ty moderní doby, čili těch zpropadených, prokletých sociálních médií, aby jsme o sobě dali vědět. To je všechno, co je potřeba udělat teďka, než přijde to házení těch do pěsků, do těch urniček. Dávat o sobě vědět, že jako ne chlapci, takhle to nebude, vy levicové kurvy bolševické. Tak, EU školský systém. Jiný hodnoty, jasně, co se povede. Čest výjimkám a sláva vesnici, kde jsme normální. A další spoluvesničan, my vidláci. My máme takových výhod, o kterých jsme ani nevěděli, když jsme žili svých prvních 20 let, co? Co nám ale s dětmi provede škola? Spousta mladých rodičů na tohle určitě ještě ani nepomyslel, ale všímám si. No já na to právě myslím hodně. I z dopisů vám od lidí ze škol, jak je proaktivně vštěpování dětem všechno nenormální. Na stříčkovi jsme si ukazovali, na regresivkách jsme si ukazovali. Děti se stávají produkty, ne odchovanci. Pardon. Mimo téma dopisu. Se vstupem do dospělosti, do světa financí a hlavně podnikání jsem sám na sobě zpozoroval, že škola, pokud se nejedná o školu zaměřenou ekonomicky, člověka vůbec nepřipraví na život. Já jsem nevěděl a současní absolventi nikdy netuší, kde se berou peníze, co jsou to daně, sociální systém, co všechno vlastně člověk řeší dnes a denně s úřady a státem. Jo, jsme zase u toho. A od podnikání nikdo neslyšel. Možná by se ty granty z EU daly využít lépe. Co třeba už od druhého stupně základní školy zařadit 2 hodiny týdně finanční výchovy. Což by byla krásná, já naprosto souhlasím, byla by to krásná podpásovka pro Evropskou unii, která je aktivně proti soukromému podnikání. A to, že na mě teďka někdo vezme to, ale ty jako začínající podnikatel si může zařádat o grant. Pověz mi o tom, jak jsem dostal grant, jak mě napadlo, on jsem žádný grant nedostal. Dostat grant ke spuštění podnikání v oboru zbraně a střeliva. Prosím, pověz mi o tom, jak EU podporuje podnikatele. Už jsem byl na teroristickém watchlistu. Kvůli tomu. A nejsem jediný. Takhle funguje Evropská unie. Dá ti grant, když budeš podnikovat v genderových studiích, tak maximálně. Nevědomost totiž dělá špatné věci. Když si na základní škole nám řekli něco o komunismu a tak. Zvídavý žák si našel více a zjistil, že vlastně ten komunismus je dobrý, že chce, aby se všichni měli dobře, aby ti bohatí dávali víc kurým a tak. No a s odstupem času pronikl žák i do světa financí a ejhle, on ten komunismus je pěkně na hovno. Čím víc makáš, tím víc ti stát vlastně bere. Děláš zanetáhla, lemply a podobnou pakáš. Jelikož si začal podnikat na vedlejšák, tak odvádíš dvoje sociální a zdravotní a porodný dostanou zase jenom socky, protože podle systému jste vysokopříjmová rodina. Jo. To je mimochodem, já tady udělám dloubanec do tohle z toho. Tohle je krásný, jak ty komunistické myšlenky, ty levicové sociálně progresivické myšlenky diskriminují vůči lidem, kteří jsou úspěšní. Ja. My dáme peníze všem těmhle s těm, co jsou sociálně slabí a nikdy do toho systému ty věci od nich nedostanete zpátky, protože budou... Tím, že vychováte močku, která je závislá na státu, produkuje jenom další močky, co jsou závislé na státech. Ale ty, že nejseš závislý na státu, ty nemáš nárok, ty se o sebe přece postaráš. A já jsem proto, aby se o sebe postaral každý. Ale ten dvojí metr je spatřen, je viděn, je znám a je pohrdán. Jestli by to správně vzdělání nakonec nenapravilo i politickou situaci. Přeji hezký den a spoustu úspěchů v tvorbě. Ano, napravilo by spoustu věcí, mnoho věcí. Ano, i my, co jsme začínali chodit na školu v 90. jsme nedostali vlastně do toho praktického života nic a do podnikání nic. Já jsem se daňový přiznání naučil dělat od táty, který podnikal vlastně, mohl začít podnikat po pádu zdi, že jo?
předtím byl v RVHP v Moskvě a takovýhle ty žouky, co rád hrozně říkám, takže ví, jak to vypadá zevnitř, jak se to krásně rozpadá, ty historky jsou nádherný, nebudu je tady samozřejmě říkat. A jo, vzdělání je absolutní základ. To, co nejvíc zničí, zdestruuje, zdemoluje a porazí, myšleno vítězně porazí, radikálně levicové myšlenky, je kvalitní úroveň vzdělání. A začíná to gramatiku a můžu spokojně říct, že poslední dva maily byly bezgramatický, interpunkční chybičky, pravopis prostě excellent za jedna. Já vím, já jsem na tohle autistický. Taky jsem byl na škole, jakožto učitel. Takže ano, vzděláním to zničíme. Můžete oponovat hláškou, že no ale ty tak jsi proti těmhle vzděláním, proti tam. Ano, ano, já jsem proti spousta oborům, aby vůbec existovaly. Jeden jsem tady zmínil, pohlavní studie. To je, nemá nic společného s biologií, to je čistě sociální inženýrství. Social engineering, marxistická věc, která vznikla v Sovětském svazu, přátelé. Budování společnosti dle nějakých algoritmů, procent a šipek. S absolutní absencí lidství a nějaký spirituality. Dodávám, nejsem abrahamický religionistikář. Tak jsem to dobře, zhruba. To znamená, že ne, nejsem příslušník žádného abrahamického vyznání. Já jsem jenom spiritualista na základě svých předků. A to je všechno. A jak je to bezduchý? Jakákoliv magie a radost života se vytrácí a jste pouze řádkem textu a položkou v rejstříku státu. S úpravou vzdělání samozřejmě na veřejných školách můžeme se o tom tady pobavit, jak ideálně by vypadaly veřejné školy, které by právě věnovaly, třeba jak tady anonymní kolega navrhoval, kdyby se právě věnovaly 2 hodiny týdně právě přípravě na praktický život z pohledu daňového poplatníka, potenciálního podnikatele. Myslím, že by to i pro lidi bylo zábavnější, Jan Amos Komenský, Škola hrou, kdyby to bylo právě tvořeno třeba nějakýma, po samozřejmě nastudování nějakého obnosu v teorii, nějakou praktickou ukázkou, vytvořte si imaginární firmu, spravujte tohle ve firmě, tyhle ty studenti vám budou dělat zaměstnance, vy chcete být v budoucnosti podnikatel, vy jim budete dělat zaměstnavatele, a teď před vás přišla tato výzva, budete třeba skládat fiskální rok, budete bojovat s deficitem, takovýhle krásný věci, který když zvládáte, tak prosperujete. A není nic lepšího, když už jste na to, samozřejmě nikdy na to nebudete připraveni a vždycky se vám něco ve firmě podělá, ale když vás škola připraví alespoň mentálně na to, že se tyhle věci můžou stát, budete v té hlavě mít zakódovaný nějaký postupy, jak se řídit tomu, když vaše firma se dostane do nějakých průserů. A nezapomeňte, firma může být i individuální člověk. Vy můžete být firma, nemusí být jenom my firma. Jo, OSVČ jako já je solo firma. To, že platím lidi za to, že když pro mě něco dělají, to je čistě na bázi dohody, který se samozřejmě díky tomhle tomu rozšíření vzdělávání byste se mohli naučit vypisovat. Co by se určitě mělo učit na školách, na středních teda, je definitivně určitě, jak podávat daňový přiznání příjmu z fyzických osob. Příjmu fyzických osob, to jsem řekl trošičku roboticky, z fyzických osob. Ano. Daň z příjmu je zločin za prvý, protože DPH stačí, ale vysvětlete to bolševikům. Ale je to věc, kterou pravidelně každým rokem už strašně dlouho podávám. Já už to mám roboticky naučený, ale nenaučila mě to škola, ale jak jsem říkal, táta. To samé, jak být finančně gramotný, to mě na škola nenaučila. Do toho jsem musel skočit po hlavě. Jak šetřit, jak si to napsat. Jo, můžu tady říct, že prostě každý rok mám obrovskou excelovou tabulku, jaký průměrný měsíční výdaj mám, jaký se mi může stát nárazový výdaj, třeba když mi spadne něco na auto, třeba strom, a budu to muset zaplatit, protože já havaríko sice mám, ale nevěřím pojišťovně, prostě nevěřte nikomu, to je základ číslo jedno, mimochodem v jakýkoliv práci a pojištění a praktickým využití tohle z toho. A tohle to všechno by v dobrý škole průmyslovce, Gimplu mohlo být, jakožto do občanky to nacpat, nebo do ekonomiky. My jsme na průmce měli ekonomiku, ale byla to jenom taková hodně vzdálená makroekonomika, ze který si prakticky nepamatuju jedinou hodinu. A to jsme měli učitelku dobrou. Jo? Vystudovanou magisterským oboru makroekonomiky, ale bylo nám to k něčemu? Absolutně ne. Zkoušela málo, protože všichni věděli, že ten obor je pro průmyslovku technickou vedlejší. Všichni čekali, že tam prostě budem u mašiny nebo dělat projekty, ale
Světe div se, většina mých spolužáků šla do pracovního života v soukromé sféře. A všechno se museli naučit od píky. Stali se z nich buď učitelé, což samozřejmě měli svého zaměstnavatele, ale spousta z nich jsou projektanti, designéři a tak dále. Což samozřejmě je OSVČ. Nebo kontraktní práce pro firmu, ale tam taky musíte se v těch papírech vyznat. Takže jo, EU vám v tomhle to nepomůže. Protože hej, já jsem dělal v energetice. Myslíte, že EU by podporovala mě jakožto člověka, který je radikálně pro jádro a pro uhlí zároveň, protože mě uhlí neuráží, nevadí, je tady s náma strašně dlouho a já bych i obnovil uhlířství, to znamená kácet stromy pro uhlí a vysazovat stromy pro uhlí, což je jeden z nejsnazších obnovitelných zdrojů, co bychom mohli mít, je dřevěný uhlí. Prosím vás, to by mě označili, že jsem medievalista, že bych chtěl jako ve středověku vyrábět uhlí. A proč ne? Ty metody jsou daleko dokonalejší, než kdyby to bylo pár uhlířů ve stanu u řeky. Jesus. Takže tak. Líbí se mi, jak tady náš anonym přemýšlí. Rozhodně se ztotožňuji z jeho návrhy a cítím stejný problémy, ale to, kdo sleduje aspoň půl hodiny můj content, tak ví. A rozhodně bych byl pro tom, protože státní škola prostě musí být, jako, aby každý dělal homeschooling, který já samozřejmě podporuju, na to se mě ještě mimochodem nikdo nezeptal, lepší vzdělat dítě doma s dostatečným přílivem času, než na veřejné škole. Problém je samozřejmě sociální interakce. V malých komunitách, jako jsme my vesničani, to není problém, protože když děcka pravidelně chodí ven a setkávají se s ostatníma z vesnice, tak to tvoří takovou tu náhražku té atmosféry, kterou máte ve škole, ale městské děti to jsou psanci, no ne psanci, my jsme psanci právě. To jsou prostě NPCčka. Jde to krásně poznat, čím díl na tom světě jste, tak poznáte rozdíl mezi vidlákem a měšťákem. Fakt mě to až bolí a lidi, co se přistěhují z vesnice do města a obráceně, často zažívají takový kulturní šok a sociální šok, že to nepoznávají, takže tak no. Peníze z daní by se daly využít líp. Se můžeme bavit 30 hodin dalších o tom, jak by se daně správně měly využívat a neposílat je do zemí, které na nás skálej a mají nás uzadele. To myslím, že každý pozná, až zjistí, že vydělal si právě 300 tisíc, ale no, teď se radši nedívej, kolik procent z toho jde státu, aby s tím nakládal, jak uzná za vhodný a ty s tím nic neuděláš, dokud neodvolíš ty kretany, co tam jsou. A pravděpodobně ty další kretany, který zvolíš, ti budou lhát o tom, jak budou používat vlády. Zdravíme pěti koalici. Takže tak. Hospodaření je super věc, skvělá věc. Od malička se to naučíte na zahrádce, když si zasadíte svoji první mrkvičku, třeba uřežete svůj první trámeček a o 20 let později najednou máte vlastní fabriku nebo děláte u někoho na spoluvedoucí pozici, na vedoucí směny a v kariéře levelujete. Sakra, jsme tady všichni epický gameři, hrozně rádi levelujeme, přidáváme skilly a atributy. Potom by ten život měl být, aby měl nějakou radost, ale za všechno to, co jsem zmínil, samozřejmě mít cash. Šekely, ty naše slavné šekely. A jak podpořit úroveň finanční gramotnosti? No, číst knížky od Thomase Sowella, od ekonomů, který nejsou trash. A prakticky, pokud neděláš nějakou práci, která ti to neumožňuje se v tom vzdělávat a děláš 16 na skladě, tak si zkusit nějaký to podnikání. Každý člověk může mít podnikání jako vedlejší činnost. Pokud nejste trestně stíhaný, ale to doufám, že tady problém jako není. Jo, samozřejmě bezúhonnost se řeší pořád a furt, protože je stát. Ale právní stát je naprosto v pořádku. Takže jo, doufám, že jsem trošičku k tomu školskému systému, který vás nepřipraví na život, něco řekl. Bylo to i za nás, ale abych vás nedoumpoustoval a trošku vás motivoval, i my, kterým nic do života vysvětleno nebylo, myslel si, že všichni budeme dělňasové u pásu, tak jsme se to naučili eventuálně. A pravda, zakopnete několikrát, bude to třeba trvat roky, než to namástrujete, to podnikání, pokud se do toho budete vrhat, a já to plně podporuju, protože, spoiler, v roce 1900 tvořilo OSVČ Američanů 90% populace, dneska už to jsou jenom 2%, Deus Ex. Co pak se asi stalo? Wage slaves, ano, takzvaný mzdoví otroci. A to je, přátelé, ta cyberpunková dystopie, stůl. Takže jo, tohle by byl 39. strýček, jsem fakt zvědavý, jaký mailík vyjde na 40. epizodu, která bude kulatá. Takže nezapomeňte, merch Kulíšky Tark jsou dostupné na Geekbangu bez
bez vlčího máku, ten si musíte vygrindovat veteránskou službou sami. A tohle to byl velice dobrý mail od na první pohled velice based člověka. Uvidíme se u další epizody Shalom, právě od cvakla 20. minuta tohoto přenosu. A jsem zvědavý na komentářovou sekci, co mi tam k tomu budete profitát. Takže majte se fajn, mrkněte na Peaky for Endors, podpořte tuto tvorbu, aby mohla existovat. Protože pracování s green screenem trvá i na tyhle videa zbytečně dlouho, to klíčování mě ničí. A teď už nezbývá říct nic jiného než... Shalom.